Já vás zdravím u mýho velice speciálního pozápasového Oscastu z velice zvláštního a pro nás teďka speciálního místa, protože lidi se často ptají mě nebo vedení Oktagonu, kolik jsem dostal za zápas s Attilou Vegem a co jsem si za to pořídil. Tohle byste asi nečekali, že tohle jsem si pořídil. A co to vlastně je, nebo proč jsem si to pořídil, se dozvíte na mým Hero. A veškeré informace k mému zápasu, k organizaci Edenu bude na Hero podcast s Palem Nerudou. Děkuji za to, že jsi dorazil. Ahoj. Tak já bych to asi uvedl, proč jsme vůbec tady, protože vždycky všichni říkají, že nám spotřebuje elektrická, že bláznivě utrácím za různý nesmysly, ale z tohohle zápasu jsem si vlastně pořídil bytovečku na proseku a protože točím Oscars, tak jsem si říkal, že z jednoho z bytů nebo z jednoho z prostorů si udělám svoje vlastní podcastové studio. A protože s tím nemám vůbec žádné zkušenosti a rád spolupracuji s těma nejlepšíma, tak jsem si říkal, že bychom to mohli udělat spolu, protože, jestli to říkám správně, tak ty těch podcastových studií už pár máš v Bratislavě, ne? Jo, to vlastne málo kto vie, že ja som založil úplne prvé v Československu vôbec štúdio na prenájom. Ešte 5 rokov dozadu, ešte to ani nevolalo, alebo to ani neexistoval ten formát, že prenájom štúdií. Keď ma to napadlo, tak som to googlil a zistil som, že jedno existuje v San Francisku. Takže bola to vtedy vlastne úplná novinka. A to sa rozbehlo, to som ako ďalšie 3 spolu ešte s mojou parťačkou a teraz ideálny čas to posunúť do Prahy a otvoriť tu to magické miesto. Takže kdybyste chtěli někdo pronajmout studio, tak tady je ready. Pronajmete si ho vlastně od Pala a veškerý stížnosti a reklamace ty rozhodnou. Presne tak. A abyste pochopili, tohle je vlastně jako budoucí studio, protože když jsem tě vlastně volal, tak jsi řekl jednu hrozně krásnou věc, že někdy vidíme věci, které ostatní lidi nedokážou vidět. Já si myslím, že málo kdo si dokáže představit, že tohle jednou bude podcastový studio. A že to bude krásne štúdio, že to bude fakt vymazlené so super zvukom. A právě na to se těším, že vlastně první Oscars natáčíme teď a potom první Oscars bude zase s Palou Nerudou, ale už v novém studiu a uvidíte tu obrovskou proměnu. Takže to je něco, co plánujeme, na čem pracujeme, čemu se v důchodu budu věnovat a teďka bychom se vrátili vůbec tomu Edenu. Euforie je asi obrovská, ne? Pocity z toho celého eventu pro vás. Já si myslím, že si lidi nedokážou vůbec jako uvědomit, jak těžký to bylo vůbec tohleto dát dohromady. Vypadávaly vám zápasy, dělo se vám plno problémů. Napřed z začátku se malinko možná neprodávaly lístky, pak to vystřelilo a tak dále. Co bylo pro vás to nejtěžší, si myslíš, tohleto dát dohromady? Akože ja hovorím, že tento turnaj bol ťažší, než sme si mysleli. Určite to najťažšie bolo chytiť tú vlnu toho, že to zase bude ľudí zaujímať, že to budú chcieť všetci vidieť. My sme to ohlasili v prosinci, myslím na konci v O2 aréne, potom sme k tomu robili ako veľký trailer, ktorý ste natáčali s Attilom, veľkovýpravný, stalo to strašne moc peniaz. To sa nejak nepodarilo, vôbec sme sa nechytli, museli sme ho prerábať. Dali sme to von a reakcie boli také zmiešané, že ľudia, že jo, kto je na to zase zvedavý a tak ďalej, že vlastne vôbec to nechytlo to, čo sme si mysleli. Dali sme tomu názov, že Judgment Day, lebo sme to tak vnímali, že tu sa rozhodne teda, kto je ten víťaz. To vôbec nezafungovalo. Ten Judgment Day bolo zložité slovo vlastne pre hocikoho, kto nevie dobre anglicky, tak je to nejaká úplná spleť písmen, ktorú ani nevedia prečítať. Tak příští zápas dáme den zbutování. Jo, tak. Čiže takéto veci sme mali, že to promo, reklama, teraz sme to spustili tie registrácie o mnoho menej ako na ten prvý jeden. Dali sme to do predaja. Proste išlo to tak hodne pomaly. Tak sme na tom sedeli a hovorím si, že to je asi zle, musíme to niečo zmeniť. S Attilom som strašne veľa hovoril, lebo on má takú pošramotenú povesť a potom v predchádzajúcom zápase nejaké politické veci tam má, ľudia ho nepozerali úplne dobre. Takže s ním som veľa hovoril, potom sme si povedali, že musíme, tak natočím s ním taký ten hlboký rozhovor. Jeho trochu pomohlo stále a to nahodiť na kole. Takže to promo bol akože fakt veľký problém a mali sme s tým veľký bolehlav. A už sme sa aj s Ondrom vlastne zmierili, že to nebude vypredané. A on tak myslím, bude tam 20 000 ľudí, super, budú ďační aj za to, je perfektné. Ale mňa to trápi ešte viac ako Ondra, keď sú tam tie prázdne miesta niekde. Jasne. Že to je taká sranda, že on vždycky pozerá do toho výpisu v ticket portáli na tú kolónku peniaze. A ja som vždycky ten, kto pozerá na tú kolónku nad tým, že koľko je to lístkov. Či to bude plné. Takže ten pocit, keď tam vôjdeš, keď ty tam prídeš do toho veľkého zápasu, jaký budeš mať z toho pocit, že či to bude vypredané, alebo
tam hore to bude prázdne, to nechceš. Takže bolo to fakt ťažké z tohto pohľadu hodne a musím povedať, že sme zmenili niektoré veci, prestali sme používať Judgment Day, začali sme používať Posledný tanec, urobili sme viacej rozhovorov face to face, Ty versus Attila a začali sme inak o tom rozprávať a nakoniec to zaklincoval ten film Posledný tanec, ktorý sme urobili. To jako musím mít klubou dolů, to musím vám povedať. Presne, dali sme do toho úplne srdiečko s celým týmom a vtedy sa to úplne chytlo. A my v týme to prostě pozná. Ale mně potom přišlo, že vlastně po tom všem, co ty říkáš, to bylo jako hrozný stažení, ale pak přišlo, vlastně byly to velké starosti, ale pak přišel další jako zářez, protože celou dobu byl takovej, vím, že jste to nechtěli ventilovat, ale byla taková pachuť nad zápasem Muradov Kincl. Hodně lidí si myslelo, že Kincl nenastoupí. Hodně lidí říkalo, že Kincl nenastoupí, když to bylo takový jako 50-50, aspoň pro tu skupinu lidí, kterou já jsem vnímal. Hodně lidí to říkalo. Potom těsně před zápasem všichni se těšili na zápas peněze. On taky odstoupil. Vozgrone vám vyletěl, lidi se na to těšili, že ho vidějí v Praze. Odstoupil, takže když už se to jako povedlo, tak potom přišli takovýhle rádi. Že ja to poviem tak, že podľa mňa tie veci, ktoré som spomínal a ten film to taký strelili, sme taký oheň zapálili v tých ľuďoch, ale aj sami v sebe, to niekedy zrkadlíš. Vieš, že keď ja som nadšený, Ondrej je nadšený a náš tým celý je nadšený, tak my to normálne to šíriš jak proste nezastaviteľnú energiu do tých ľudí a to podľa mňa sa to tak dobre chytlo a tak sa dobre predávali lístky, že keď sa to dialo, toto čo hovoríš, že peňaz, tak samozrejme to ma fakt štvalo, Vozgrone, obrovský smutok v Nemecku, ale my sme boli už na také vlne toho, že hovorím sa, to už tomu športu patrí, tak nebude tam ten, hlavne, že sú tam títo dvaja a ten Kincl s Muradovom a už jsme to nějak ustáli. Takže v té chvíli už jsem aspoň minimálně já byl na dobré vlně. A když jste dělali tohle, byl už tam ten plán té štvanice, anebo to byl takový záchranný bod, že když vám vypadnul peněz a vypadnul vám game changer, tak jste říkali, musíme to něčím zachránit a oznámili jste tu štvanici na jeden, nebo to bylo od začátku plán? Už sme mali, nebol to začiatku, je to pridaný turnaj vlastne do nášho kalendára, ale vzniklo to trochu skôr, než popadali tie zápasy. Aha. Bolo to tak asi 3-4 týždne pred Edenom, už sme vedeli, že to budeme robiť a zisťovali sme, či sa to dá, nedá, štvanici, v akom je stave a to. A sme to pripravili tak, aby sme vlastne nepredávali dva openery naraz, že kúp si vždycky na jeden a ešte je tu aj štvanice. Tak sme si povedali, že perfektné na jeden je najlepšia príležitosť to odpromovať, že ešte bude aj štvanice. Takže to nám takto parádne sadlo a predalo sa vlastne, my sme išli s Ondrom o 5 ráno za afterparty a ostalo 3000 lístkov bolo k Máni. Že to sa fakt doslova za pár hodín tá štvanica takto zmizla. Hneď sme si tom hovorili, že sakra, ty lístky mohly byť drahšie. Tak ono, když ten jeden byl tak krásný, tak lidi z toho otevřeného vzduchu asi měli chuť, bylo jich tam hodně, tak si to zrovna koupili, protože já si myslím, že každý, kdo tam byl, tak se mu ten jeden líbil, tak se to hrozně povedlo. A trhli jsme aj rekord v pay-per-view, že to je vlastně tak. Takže aj strašne moc ľudí to pozeral doma, podľa mňa boli namlsaní, chceli akože hneď štvanica, kúpim si lístok. Takže paradoxne to je to, že jak sa nešlo to na to tak naštartovať, ten predaj a to všetko a tu chuť ľudí to vidieť, tak v tom závere sme to tak vystrelili, že to bol vlastne turnaj podľa mňa vo všetkých ohľadoch. To by mohla byť třeba nejaká prémie, že by aspoň na omítky tady zbylo, že jo? To jsem vůbec nevěděl. Jo. No a když se, mě teďka napadá, když se takhle povede ten turnaj, a teďka vlastně do konce roku ještě hodně turnajů, na co si jako skrytě těšíš? Teďka byl Eden, takovýhle boom, a teďka máme, co bude pro tebe zase to wow? Myslíš si, že to bude finále Game Changeru v O2 areně, anebo právě ta štvanice, nebo nějaký turnaj v Německu? Na co si teďka jako těšíš? Takhle velký turnaj proběhnul, a teďka co si myslíš, že bude ten The One pro divák? No, našťastie ja to mám tak, že ja sa tak teším na to, čo nás čaká, že vlastne neviem, čo si vybrať. Za mňa už je štvanica, to bude špeciálna, lebo tá je taká, ale potom mám hodne Bratislavu, budeme do Bratislavy zase, to je u mňa doma a čaká nás tam asi veľmi zaujímavý zápas. A Kolín, lebo to je najväčšia nemecká arena, tam to fakt rozbalíme a koniec roku ten Game Changer je taký špeciálny, že v tej 84-ke, však ty si konec koncov zápasil, to je podľa mňa jedna z najatraktívnejších váh. Nejnabitější, momentálně nejnabitější. S těma jménama, co tam jsou, Engize, Kincl, Muradov, kvalita, Peňaz, to je prostě nejnabitější vaše váha.
obrovské vybat. Že nemusím do toho zhlasovat. S peniazom sa tam bude strelovať. Že konec koncov to si robil na tréningoch teraz. Ale že máš to najatraktívnejších ako borcov, sú to veľkí chlapi, ľudí to proste baví. Je to iné jak flyweight. Vieš, že ľudia sa chcú pozerať na mužov, byť sa v tej klietke, takže podľa mňa fakt tá 8-4 ale jsou nachlapaná. Tam Čepa, máš tam Mazucha, je tam Jotko, světová extra třída. Hulm. Je to prostě, je to fakt jako nabitá divize. Tu si fakt netrúfam, kým minulý rok sme všetci hovorili, že asi Keita dojde do finále, tak tu si nedokážem tipnúť vlastne. Já si dokážu ve finále peněze představit. Jo, fakt dokážu představit. Nevím, jak bude los, dokážu tam představit Jotka a peněze. To jsou za mě dva jako určitě hodujúci kandidáti. Myslím si, že nejhorší losy teďka... Ja by som k nim pridal toho Hulmeho, že to je taká... Já si myslím, že se mu to povedlo s tím Michalem, že se mu povedl zápas. Já vím, že lidi z toho hodně dělají, já si myslím, že to není úplně ta kvalita toho peněze a toho Jotka, ale myslím si, že na příští kolo nejhorší los si vytáhl chudák Čepo. Já mu fandím, já ho mám rád, ale prostě technicky na toho Jotka, pokud ho nesestřelí v prvních 2-3 minutách, což bych mu moc přál, prostě na něj nemůže dosáhnout. Ten Jotko si odkontroloval prostě jiný pašáky v tom UFC. No, má fakt jako těžký los. Jedině ho bude muset nějak zobrať do toho mlynu a trafiť ho nějak, to je jediná šanca. Ale chytrý jak myška, on se nenechá. On se nenechá z tebe hned na zem. Podívej se ze Surnu, jak to odkontroloval. Lepidlo. No, a Surdu je jako skvělý striker a nenechal se do toho vtáhnout. No tak to byl samozřejmě Eden a hodně se lidi teďka ptají, když jsme v podcastu, co se mnou dál. Lidi se ptají, budu zápasit, nebudu zápasit, teďka po médiích, že se mě snaží strhnout KSV a tak dále, ale já od začátku říkám, že jako doufám, že se mnou máte nějaký plány, ne? Máme a možno väčšie, než sme si ešte mysleli pôvodne, tak asi môžeme o tom hovoriť, prípadne to vystrihneme, kebyže tam niečo poviem, čo ešte nemôžeme povedať, ale počítame spolu do viacerých projektov. Dokonca pripravujeme jeden, ktorý by mohol byť fakt veľký a kde by tá tvoja rola mohla byť ako signifikantná a bude to hrozne baviť ľudí, aj teba, aj tých na scéne, koho sa bude dotýkať. Takže tu sú také plány. Co bychom možná mohli říct, protože já jsem byl v Šatně, já jsem to úplně nezaregistroval. Zaregistroval jsem z médií, že jste na Edenu ohlásili Spicy Pie, že bude zápasy a to je možná nějaký projekt, který já bych měl být součástí. Presne. On je nějakého profesionálního soupeře, já ho klidně vemu. Vidíš, to by šlo. No. Keby si dal zľavu. Je to tak, že presne, my chceme robiť tie zápasy známych ľudí, kvôli tomu, že to je vlastne tá fascinujúca cesta, ako predať ten šport ľuďom takým spôsobom, že ty si fanúšik niekoho, Spicy Pie, a ty to cez jeho prežitok a utrpenie tej prípravy môžeš zažiť, aké to je ísť do MMA zápasu. To je fascinujúce. To jo, mě na to sedí jedna věc, ale u toho Spicy Pie, protože já jsem říkal, jsou nějaké organizace, které si mezi sebou někdo bije a říkám, já to všechno chápu, ale do doby, kdy vlastně amatér a Spicy Pie amatér nastoupí proti profíkovi. Prostě mu přece nemůže rovnat. A mně se zdá, že Spicy Pie chce jít zrovna s profíkem. Nebylo by lepší muset hnať nějakého zpěváka nebo někoho ze Survivoru nebo... On vyslovene chce takúto výzvu osobnú, aj tým, že už má nejaké skúsenosti, hej, trošku, že niečo potrénoval v živote, tak preto je to profík. A v tom je tá výzva ešte väčšia, hej, že o to je viac napínavé, o to je to väčšia drama. Vypadá takhle na první dobrou, jaký by tam byly třeba možnosti pro něj? To je 93, to je moje váha. Jo. Kdo tě napadá? Niekto, kto je pre reálne zdolateľný, takže možno, že to nemusí byť úplne nutne bojovník z nášho rostru, ale že nájsť bojovníka, ktorý je profík, ale je primeraný. Takhle, že on možná bude někdo mimo oktagon. Nebudeme sahat na rostu oktagonu. Jo, že tak by to mohlo byť. Okay. No a presne tá tvoja rola je v tom, že ty máš jednak to meno, si autorita pre tých ľudí v tom športe obrovská a pre tých, či už to bude Spicy Pie, a pre hocikov v budúcnosti vlastne obrovský vzor a niekto, kto z tých ľudí vymačkať ešte viac, aby do toho projektu vložili naozaj... Takže moje pozice bude třeba, že s nima budu něco točit, že s nima budu trénovat a tak dále, budu je podporovat, nakopávat, aby nežrali, aby trénovali a tak dále, jo. Presne, že budeš vlastne takým týmto tvárou týchto zápasov. OK. No. A samozrejme ešte sú kopec ďalšie veci, ale ja sa napríklad stále ľudia pýtajú, že či si skončil, či si neskončil, neviem, jak to máš v tej hlave, ale že
Ja si myslím, že teraz ako skončiť je absolútne, ako v tom MMA, je pre teba akože ten najlepší moment ako Infinity Champion, že to budeš do smrti legenda. To říká hodně lidí. Já mám v hlavě, že málo kdo dokázal skončit na vrcholu. Za mě to dokázal Lennox Lewis, možná málo kdo to ví, ale podle mě Lennox Lewis skončil na úplným vrcholu a většina těch boxerů prostě měla nějaký pády. Alebo Floyd Mayweather asi možno. Jasně. Já se nebojím jako nějakého prohry nebo nějakého pádu. Já to mám v hlavě jako jinak. Já rád dělám velké věci a já tady kolikrát vidím jako velký jména z historie, z postoví nebo něco, že třeba zápasy v Lucerně. Já nechci Lucernu schazovat, to je taková, tady to všechno jako začínalo, ale když tam sedím a koukám na to, říkám, já nemůžu přece po Edenu jít a zápasy v Lucerně, nebo víš, jako jenom prostě za pár drobných. A já samozřejmě tady ještě zápasy chci, ale chtěl bych dělat jenom větší věci. A větší věci než jeden už prostě nejdou. Když byste udělali něco většího, tak já bych byl první, který by se chtěl vrátit, ale... Tak budeme mít 10 rokov budoucí rok, velký turnaj. To už jsem taky někde zaslechl, já jsem Ondrovi říkal, kamaráde, to bude v Německu, to je tak zralý na to, aby to bylo s nějakým Němcem, aby na mě 50 000, 60 000 lidí pískalo, bučelo a to není to, proč to dělám. Já jsem to dělal, teď já jsem v tom třetím kole za Tylomanem chcípnul. Mě zvedali ty lidi prostě, jak skandovali, jak volali, jak to prožívali. Mě drželi na rychlu. To bylo fantastické. To se mě v tom Německu nestane. Prostě tam na mě někdo bude bučet a nebude to pro mě takový, i když to bude větší turnaj, tak to pro mě nebude tak obrovský jak doma. Takže pokud neuděláte něco většího tady, tak... Vieš čo si ja myslím, že podľa mňa, že ty budeš zápasiť ešte v nejakom obrovskom zápase, dúfam, že ho budeme robiť my, že za možno 15 rokov, jak bol teraz Mike Tyson. To jsem přesně říkal, že doufám, že se toho nedožiju, že budu muset zápasit v 60 letech, ale kdyby mě někdo dal důvod, jako obrovskou výzvu, jako kdyby se ozval Jake Paul, pojď zápasit, tak nějaký taky Jake Paul, že? Tak jsem ready. Kdyby Conor McGregor se chtěl vrátit a se mnou, tak samozřejmě jsem ready. Ale muselo by to být něco většího. No to musí být. Nemůžu se vlastně teďka už porovnávat s těma mladýma špičákama, dneska roste Vosgrone a tak dále. To jsou mladí hladoví kluci. Mně přes 40 let jsem zbytej. A hlavně ten odkaz si budoval 30 rokov, vieš. A někomu ho jen tak předá. A někomu ho dáš, no, prostě. Takže to by to fakt musel někdo dobře zaplatit. Jo. A to. Prostě, a ty mi povedz, že jaký byl moment, který si užil najviac ten večer? Ten večer, já si úplně hrozně živě nejvíc pamatuju jako ty momenty z té dvojky. V té dvojce jsem měl pár jako obrovských momentů a to byly pro mě momenty, kdy vy jste se třeba radovali s Ondrou. To bylo jako tak upřímný, já jsem to registroval z té klece. To bylo tak jako upřímná radost, to byl pro mě obrovský moment. Další moment byl, že já jsem se po zápase v té dvojce otočil a za mnou byl trenér. Až když se tady vzal, on říká, podívej se na všechny moje videa. 30 let jsem to neudělal. Trénuji 30 let. Poprvé v životě skočil přes klec. On má 130 kilo a přeskočil tu klec. Pro mě to bylo hrozně silný. Další silný moment, on o tom ani neví. Já jsem před tím zápasem poslouchal rozhovor a Rytmus fandil mě. On tam byl s Attilou, jeho kamarád, doprovázel ho do toho a říká, já bych to fakt přál Carlosovi. Mě to tak jako nakoplo před tím zápasem. To pro mě bylo hrozně emotivní. No a tady jsem fakt dostal hodně jako bomba, že si z toho jako moc nepamatuju, ale obrovský emotivní věc pro mě byla, já jsem na konci měl takový smíšený pocity, že ten pás jsme úplně nejlíp měli za to dostat oba. Došli jsme do konce a až mě bylo, ne, jako měl jsem z toho samozřejmě radost, ale cítil jsem jako, že jsme to dokázali oba, ale když mě Attila předal, Jakuza předal ten černý pás, já z toho byl úplně hotový. Já na to trénoval 30 let a nikdy jsem na to nedosáhl. A teď jsem dostal černý pás a samozřejmě zase mě dal do hlavy, já jsem ho ani neukončil a teďka je to pro mě obrovská zodpovědnost, protože já mám černý pás, jsem v tom klubu těch nejlepších, ale Attilovi jsem zabral záda a nechal jsem se klepat, taková školářská chyba. Já musím jít zpátky do gymu a všechny tyhle ty věci, které jsem posral, musím donutím mě k tomu, abych šel okamžitě trénovat, takže to pro mě byla hodně jako emoce. Som tam stál za tebou v tej klietke, ja som to videl, ten moment, a videl som tu tvoju radosť, tú úprimnú radosť, proste, jak ťa to prekvapilo. To jsem fakt nečekal. Tohle jsem fakt jako nečekal, protože Jakuza to nedává zadarmo. Je fakt jako přísnej trenér, je skvělý trenér. A teď si vlastně představím, že jsem v klubu těch černých, zároveň mě tím jako malinko nasral. Já jsem mu slíbil, že až ukončím kariéru, že s ním jednou pojedu do Říma na soutěž. Já jsem mu to slíbil, že na tu soutěž pojedu.
ale když jsem mu to slíbil, tak jsem měl fialový pásek a tak nějak jsem se jako cítil a pak mě dal hnědej, to už jsem říkal, hele, počkej, brzy s ním, a teď mě dal černý. Já mu říkám, já s tebou můžu být ve skapině. Co já tam s váma budu dělat, teď už, já jsem se tam těšil a ty s tím černým páskem, jako nevím, jestli se tam budu těšit, teď já tam budu v té vlastně světové elitě, no, dostal mě do hrozně zajímavé třídy, no, ale sky is the limit, no. No, ale ešte teda poviem iba jednu vec tomu, čo sa pýtal, že čo bude teraz a tak, že jak teda vidím tú éru, že podľa mňa teraz skončila jedna tá veľká éra teba a Attilu, na ktorých vyrástla väčšina fanúšikov a ja sa vlastne teším na to, čo bude to nové. Že teraz nás čaká nejaká nová éra. Hodně se na to lidi ptali. Co si myslíš, že to je? Já si osobně myslím, že to je že to bude peněz u vás, že vystřelí hodně vysoko, to je jedno z men, který mě napadá první. Myslím si, že Hambáč môže tam miešať tie vody a byť ten, koho miluje celé to Česko, že by taky saše pozitívny hrdina. Já si myslím, kdo hodně lidí překvapí a lidi to v něm ještě nevidějí, ale já to v něm vidím, protože jsem s ním jako trénoval a hlavně vím, co si prožil, protože byl na Áru a taky byl na smrtelné postely, to stejně jako já, tak je Zdeněk Polívka. On v sobě má něco hrozně tvrdýho, on po tak těžké nemoci šel, trénoval s náma, on nemá všechny ty techniky světa, ale má v sobě to, že poslouchá, něco mu na tréninku ukáže, že on to hnedka ví. V tom zápase, co měl teďka poslední s tím wrestlerem, já jsem mu ukázal plno věcí, on je následoval, udělal to mnohem lepší, po nemoci, o váhu vejš. Myslím si, že když se toho chytí, že on je ten, který, když se technicky zlepší, tak tou svou tvrdostí a tou svou průbojností může určitě zamíchat těma kartama na československé scéně. No a na Slovensku ty jména většinou, když jsou jako na vrcholu, tak jsou mimo, jako je Klan nebo Budaj, tak jsou mimo Oktagon žebříček. A kdo si myslí, že na Slovensku tomu Oktagonu z vás je? Takže myslím si, ako je novej obrovský, akože nádev sa toho Ronnyho, sa nezdá, stále strašne mladý. On má nejakých 27 rokov, alebo tak hrozne mladý. To už přijde, ako má veterán, ako známe dlouho. Tak okay. 15 zápasov v Oktagone, alebo nejaké také číslo, teraz nekecám, ale myslím, že možno aj najviac snáď. A je to obrovský talent. A mám 17, ne? Myslím, že on je nejak vtesne proste po tebe, no. Aha. A on je vlastne teraz aj v tom poslednom zápase s tým Vejčkovičom prišiel o váhu väčší, silnejší, dravejší, taký agresor, ešte ho tam fakt zabil toho supera. Ja vidím, jak sa fakt posúva z zápasu na zápas. On je podľa mňa niekto... Za mňa sa posunul od té doby Vankosu. Úplne ako raný. Vyletel nahoru. Že Ronny je za mňa číslo 1, koho sledujem, že sa super vyvíja. A potom je napríklad Ľudská Sabová, alebo aj Smolková, akože rastie. Aj v svetových hrebiečkoch, aj zo zápasu na zápas, takže možno dievčatá budú hrdo, ako keby reprezentovať tie slovenské farby vo veľkom svete MMA. Plánujete ještě něco jako je Oktagon výzva, pokračovat v těchto věcech? Plánujeme, ale trošku v jiné podobe a to si myslím, že bude vůbec, že to může změnit úplně jako, trochu to teraz bude znieť smelo, ale ja vždycky rozmýšľam vo veľkom, tak jak ty, ináč by sme tu nesedeli. Přesně tak. Za tímhle. Ja si myslím, že to môže, keď sa nám to podarí, tak to môže zmeniť akože do veľkej miery aj európskej MMA. No. Tak to se budu těšit, já vám budu držet palce. Moc krát ti děkuju, že jsi dorazil do mýho velice provizorního a speciálního odcastu. Příštím už budeme sedět, doufám, že v našem společným krásným studiu. Těším se na to a myslím si, že jedeme v obě. Děkuji. Díky moc, držím palce. As.